Dámy a pánové, na mě je teda teď, abych představil trochu podrobněji to téma, které jsme nakonec vybrali. Musím říct, že ten název sice zní velmi vznešeně, ale každý i nepříliš erudovaný zájemce o tuhletu problematiku dobře ví, že jde o téma velice široké, které je na zhruba hodinovou přednášku naprosto neúměrným soustem. Aby si tedy potenciální posluchači mohli alespoň trochu představit, oč půjde, tak jsme doplnili i podtitul Vlastnosti přírody, které změnily náš způsob myšlení. A ten jsme potom ještě rozvedli v té zveřejněné anotaci. Nevím, jestli teda tady mohu prozradit, že jsme nějakou dobu museli hledat společnou řeč. Já jsem měl trochu pocit, že pořádající instituce by vše měla ráda co nejvíc atraktivní a pořádající instituce nepochybně ze mě musela mít dojem, že jsem příliš staromódní. Možná, že tomu teda tak doopravdy je. Já si totiž na živobytí vydělávám převážně vyučováním a až příliš často vidím mladé adepty vzdělanosti, kteří by se rádi co nejrychleji a pokud možno teda bez námahy dostali až na přední linii vědy. A někteří si dokonce myslí, no a musím říct, že mnohdy dezorientovaní a někdy snad už i pokažení právě různými podbízivými akcemi, že s několika jen zaslechnutými, ale naprosto nepochopenými efektními pojmy už teda na té přední linii vědy jsou. Zatím se potom snažím samozřejmě pracně a musím přiznat, že leckdy i marně ukázat, že není královské cesty ke geometrii, to samozřejmě platí teda pro každou vědní disciplínu, ten Euklidův výrok jsem si teda jenom vypůjčil, že se žádný poctivý příběh nedá začínat z prostředka a že cesty, po nichž lidský rozum dospěl k pravdě, jsou hodny většího obdivu než dosažený cíl. Johannes Kepler samozřejmě s kvantovou fyzikou nic společného neměl, ale schválně jsem tedy vybral citát tak starý, abych teda jednak dal najevo, že vím, na jaké půdě se tady teda nacházím, a jednak teda, abych jaksi tím demonstroval, že je to vlastně myšlenka, která teda to hledání pravdy nebo tu cestu poznání lidskou provází velice dlouho. Vzhledem k tomu, co jsem teda řekl o svém učitelském působení, ještě teda tady promítnu jeden citát, teď podstatně novější. Jan Fischer je teoretický fyzik z Prahy a teda ten, kde si nedávno napsal, jako je historie nejlepší učitelkou života, která rozvíjí tvorbu úsudku, je historie fyziky nejlepší učitelkou fyziky, neboť podporuje správný způsob fyzikálního myšlení. No a my teda zrovna to myšlení tady máme v tom názvu, že toho dnešního setkání. No, takže teda musím říct, že se mně zdá, že právě teda k téhleté tématice se hodí sledovat teda tu historickou cestu, protože
teda ta historie kvantové mechaniky, to bylo opravdu velmi pracné a velmi postupné dobývání té pravdy na přírodě, v podstatě jakási detektivní činnost. No tak ten náš příběh začíná na sklonku 19. století a teda koncem toho 19. století vládly ve fyzice poměry téměř idylické. Fyzice se vlastně do té doby podařilo vysvětlit celou řadu přírodních jevů, zasáhla do mnoha oblastí lidské činnosti, teda velmi podstatným způsobem. Připomenu, že třeba teda to 19. století opouštělo historickou scénu jako století páry a elektřiny, že, což vlastně ten název dá se říct, že je jakousi podstou dvěma fyzikálním disciplínám, termodynamice a elektrodynamice, které byly konstituovány v tom 19. století a teda okamžitě našly velice rozsáhlé technické aplikace. Takže teda koncem toho 19. století, že jak jsem říkal, vládl v té fyzice obrovský optimismus a v podstatě se mělo za to, že jde už o uzavřenou vědu, že ta fyzika teda fakticky vysvětlila už všechno zajímavé, co se vysvětlit dalo. A pokud teda ještě někde zůstalo něco nevysvětleného, no tak to bylo prostě proto, že to nebylo buď dostatečně zajímavé, anebo tedy, že na to doposud ti fyzikové neměli čas. No nicméně právě tady v téhleté době se na tom zářivém nebi fyziky, tak to nazval teda britský astronom James Jeans v jakési vzpomínkové přednášce, tak se teda na tom zářivém nebi tehdejší fyziky objevily jakési mráčky. Zpočátku byly teda poměrně drobné a nebylo jich mnoho, ale fakticky teda byly předzvěstí, dá se říct, velmi rozsáhlé krize do té doby tak úspěšné disciplíny. Vlastně kořeny té pohromy, že, která se snesla teda na tu fyziku, které dneska říkáme fyzika klasická, ležely ve dvou dílčích disciplínách, které teda do té doby, jak jsem říkal, byly na nejvýš úspěšné, a to v elektrodynamice a konkrétně, a potom teda v mechanice, o té budu mluvit za chvíli. Konkrétně šlo teda v té elektrodynamice o některé vlastnosti elektromagnetického záření. Že takové ty nejpodstatnější byly tři. Byla to problematika rovnováženého tepelného záření, potom fotoelektrický jev a Comptonův jev. Já teda velmi stručně teď řeknu, o co teda v těch jednotlivých případech šlo, že a proč teda znamenali pro tu tehdejší fyziku takovou pohromu. Nepochybuju o tom teda, že každý o tom jakousi představu má. Samozřejmě, že nějak velmi podrobně o tom tady mluvit nemohu. Nicméně teda jako to nejpodstatnější bych se tu snažil vypíchnout. Takže napřed tepelné záření, že? Tak co tím konkrétně rozumíme? Představte si teda zahřáté těleso, které se nachází v nějakém okolním prostředí. Že? Tak pokud je teda to těleso zahřáté, no tak ono fakticky se snaží s tím okolím vyrovnávat svoji teplotu a dělá to tak, pokud teda tam
jako není nějaký kontakt s jiným tělesem, že, tak to dělá tak, že vlastně vyzařuje elektromagnetické záření. A to záření teda všech vlnových délek, nebo bychom teda trochu učeněji řekli celé elektromagnetické spektrum. My teda jaksi různé části toho elektromagnetického spektra díky teda tomu, jak jsme ustrojeni, vnímáme různým způsobem, že teda určité vlnové délky vnímáme jako teplo, určité jako světlo, některé nevnímáme vůbec. No a tady teda tohleto záření, kterým teda to zahřáté těleso se snaží dostat do rovnováhy tepelné anebo termodynamické se svým okolím, no tak tomu se říká záření tepelné. Pokud teda té rovnováhy už je dosaženo, tak potom dochází k neustálé emisi a absorpci toho záření tím tělesem z okolí a mluví se o rovnovážném tepelném záření. Fakt je, že bych to tady nějak zvlášť nemusel rozlišovat, ale popravdě řečeno, ono to rovnovážné tepelné záření, teda to se jako mohlo velmi intenzivně studovat, protože podstatně jednodušší než teda to nerovnovážné. No, tak říkám podstatně jednodušší, ale teda když se to začalo dělat důkladně, tak se zjistilo, že teda experimentálně zjištěné vlastnosti tady tohoto záření jsou naprosto jiné, teda než záření, než vlastnosti, teda které by od tohoto záření očekávala teda ta tehdejší elektrodynamika, ta tehdejší fyzika. No a tady tohleto trápení trvalo teda fakticky nějakých 30 let, poslední tři dekády 19. století a nakonec teda ten problém teoreticky vyřešil Max Planck tím, že při tom teoretickém zpracování toho problému vyslovil hypotézu, že ty částice toho tělesa, které emitují teda to záření, nemohou mít jakoukoliv hodnotu energie, ale že teda ta hodnota té jejich energie se může měnit jenom po jakýchsi skocích, čili teda dnešním jazykem, že je kvantována. A ty skoky, teda nebo ty hodnoty energie, se vyjadřují tady tímhletím vztahem, kde teda E znamená energii, ni frekvenci toho, té kmitající částice, a H je teda konstanta úměrnosti mezi tím dvojím, později nazvaná teda Planckova konstanta po člověku, který ji zavedl. No, Planck byl fakticky teda tady k tomuhle tomu závěru přinucen, dá se říct, i sám tak o tom mluvil, matematickým postupem, který použil, protože bez tohohle toho předpokladu, že teda ta energie je teda teď vyzařována tím tělesem a naopak zase absorbována jenom po konečných porcích a ne teda po jakýchkoliv množstvích, že tak bez toho by teda mu ten postup nefungoval. No, takže sám o tom mluvil jako teda o aktu čistého zoufalství, ke kterému byl tímhletím způsobem přinucen a sám mu teda nepřikládal, dá se říct, žádný fyzikální význam, jenom teda ho považoval za jakýsi matematický trik. Nicméně teda z toho dnešního velkého odstupu, že se tedy ten Planck je považován za otce teda té kvantové fyziky, ale fakt je, že tady tohle to bylo jeho nechtěné dítě a zlí jazykové tvrdí, že zbývajících 40 let života, které mu ještě zbývaly, věnoval tomu, aby je zprovodil se světa. Nepodařilo se mu to, protože jeho kolegové, a je potřeba říct, že mladší lidé, teda, a aspoň v tomhletom příběhu, to bude dobře vidět, jsou jaksi otevřenější, řekněme, nestandardním nápadům a řešením.
tak ti teda brali ten jeho nápad vážněji než teda ten sám autor. A tak teda o 5 let později Albert Einstein použil vlastně téže ideje k vysvětlení nejenom fotoelektrického jevu, který se dneska teda hlavně zmiňuje v různých učebnicích a popularizačních pojednáních, ale také k řadě jiných jevů. A co je teda podstatné, nás nebudou zajímat jaksi technické detaily toho, oč tam šlo, jenom řeknu, že teda ten fotoelektrický jev, to byl vlastně jev způsobený zase dopadajícím elektromagnetickým zářením na vodič. A teda když na vodič, to znamená materiál, v kterém jsou relativně volné elektrony, dopadá to elektromagnetické záření teda jistých frekvencí, tak ten vodič se nabíjí kladně. No a teda posléze to bylo interpretováno jako uvolňování těch elektronů, teda že z toho vodiče, čili těch záporně nabitých částic. No a zas teda tady tenhle ten jev měl řadu experimentálně zjištěných vlastností a podle představ teda klasické fyziky by vlastně k tomu jevu mělo docházet teda tak, že ta dopadající elektromagnetická vlna, což je vlastně měnící se elektrické a magnetické pole, ty elektrony rozkmitává a tím je teda může, že uvolňovat i z toho materiálu. No nicméně teda ty závěry, že které z toho vycházely, dávaly teda tomu fotoelektrickému jevu úplně jiné vlastnosti, než byly pozorovány. Ta idea teda, že je teda to světlo vlastně absorbováno po kvantech teda téhleté velikosti, potom vedla ke shodě mezi tím dvojím, mezi těmi teoretickými předpověďmi a experimentálními výsledky. Jinak teda se vlastně ten pohled na ta kvanta posunul, zatímco teda Planck mluvil o kvantech energie a jak jsem říkal, měl jenom za teda matematický trik, který teda hodlal nahradit něčím jiným, podle něj fyzikálnějším, tak Einstein teda si představoval to elektromagnetické záření jako soubor takovýchhle balíčků energie, a teda mluvil o nich jako o světelných kvantech, takže se tady teda mění i ta terminologie. Podle Einsteina teda vlastně to elektromagnetické záření je soubor energiových kvant, anebo světlo soubor světelných kvant. No a potom o dost později, v roce 1922, dá se říct, že úplně nezávislou cestou dospěl k témuž závěru ještě Američan Arthur Howley Compton, který napřed pozoroval zas jev, který teda klasická fyzika vůbec neočekávala, totiž po dopadu rentgenového záření, což je zas elektromagnetické záření, na vzorek obsahující elektrony, docházelo k rozptýlu teda toho záření, ale v tom rozptýleném záření se nepozorovala vlnová délka stejná, jako byla vlnová délka toho dopadajícího záření, ale i vlnová délka delší. No a teď teda, co na tom bylo divného? No tak před chvílí jsem říkal, jak teda ta klasická elektrodynamika měla představu o tom elektromagnetickém záření, že je to teda soubor těch vln, že, které dopadají na to prostředí, v kterém jsou ty elektrony, teda rozkmitá je. No a teď ty kmitající elektrony vyzařují zase svoje záření, ale teda stejné frekvence, jako je ta frekvence toho jejich kmitání. Že? Čili to rozptýlené záření by teda mělo mít přesně stejnou frekvenci a nebyla tam teda jaksi žádný prostor k tomu, aby se tam mohla objevit nějaká jiná vlnová délka. No takže teda Compton tady tenhle ten jev, že od téhle té představy úplně upustil, teda ta nefungovala a vlastně interpretoval ho tak,
že teda to světelné kvantum, že které zas teda trochu pozměnil proti tomu Einsteinovi, totiž podle něj to světelné kvantum teda kromě té energie má také hybnost, no a ta hybnost s tou energií souvisí tady tímhletím vztahem. No a pak ten jev vlastně vysvětloval tak, že se teda potkávají, interagují, srážejí se elektron tady s tímhletím světelným kvantem. O 4 roky později se teda takovýmhle kvantum začne říkat fotony. No, takže teda našlo se jakési vysvětlení, že? Ale popravdě řečeno dneska my jak si to takhle říkáme a tvrdíme, že to tak je. No nicméně, teda v té době ta fyzikální komunita se tomu velmi bránila. Čili tohle to bylo, dá se říct, teda takové výrazné porušení nebo porušení teda těch dosavadních názorů na to, co toto světlo a elektromagnetické záření vůbec je. No ale teda, jak jsem říkal, no tak vlastně ten dosavadní názor vedl k rozporu s těmi experimentálně zjištěnými fakty a tady tenhle ten, který teda jaksi tehdejší fyzikové velmi obtížně přijímali, vedl k úplnému souhlasu. No a fakt je, že teda pro tu fyziku je nejvyšším arbitrem experiment, že ono se teda nám to může jakkoliv třeba nelíbit nebo zdát nezvyklé, ale teda pokud logicky správná konstrukce, že ne nějaké spekulace nepodložené, ale pokud teda logicky správná konstrukce vede ke správnému výsledku, čili k výsledku souhlasícímu s experimentem, tak se musí brát vážně. No a teď druhý začátek. Jo, ještě teda tady jednu věc. Vlastně do téhleté části příběhu potom patří, ale o tom se budeme mluvit až o něco později, atomová spektra, to znamená vlastně elektromagnetické záření emitované teda jednotlivými atomy. To bylo teda v tom 19. století jako velmi podrobně experimentálně studováno. Ten spektroskopický experimentální materiál se nahromadil velmi bohatý. No a teď teda ten druhý začátek, tak já jsem, jak si to nadepsal, že mechanika, že, čili začíná to v mechanice, ale byly to záležitosti spojené vlastně s úvahami o struktuře látek, o vlastnostech stavebních částic, no a vlastně ten příběh teda dlouho, jak si tu klasickou fyziku neohrožoval, jo? Či tam nebylo nic tak nepřístojného, jak v tom levém sloupci. Vlastně se tady pronikalo teda postupně do toho mikrosvěta, tak jak to teda experimentální technika umožňovala, čili vlastně teda ten pojem atomu, ten byl, dá se říct, spekulativní až do roku 1908, kdy se to teprve teda, či relativně nedávno bych řekl, kdy se to podařilo teda prokázat experimentálně existenci atomů. Podstatný pak byl objev elektronu v roce 1897 jako teda první vnitroatomové částice. Do té doby vlastně, když se jaksi uvažovalo o atomech vůbec, teda jako někteří je nebrali vážně, teda opravdu až do toho roku 1908, dokonce i chemici, u kterých by si člověk myslel, že teda jako od Daltona to museli přijmout všichni, že? No, takže teda objev první vnitroatomové částice a objev radioaktivity vlastně vede k úvahám o vnitřní struktuře atomu, protože do té doby teda, pokud o těch atomech uvažovali, tak je měli za nedělitelné, přesně tak, jak to vyjadřuje to řecké atomos. Že? No a pak teda se začíná uvažovat teda o té vnitřní struktuře atomů, že? Čili jak jsou teda ty atomy ustrojeny vevnitř. No a tady je teda jakýmsi mezníkem
objev atomového jádra významným mezníkem. Samozřejmě, že všechny ty objevy byly významné. To bylo v roce 1911. Teda tou důležitou osobou je tam Ernest Rutherford. A vlastně objevem toho atomového jádra se teda teď to uvažování o atomu štěpí do jakýchsi dvou směrů. To je teda křižovatka, že dál teda se odděleně vyšetřuje elektronový obal a teda odděleně atomové jádro. Čili dá se říct, že vlastně na tomhletom místě se teda to uvažování o atomech jaksi dělí v to, co dále bude nazýváno atomovou fyzikou a jadernou fyzikou. Že ta atomová fyzika, ta vlastně se zabývá vlastnostmi toho elektronového obalu, které jsou teda zejména důležité pro to, jak se ty atomy chovají ke svému okolí, čili vlastně dá se říct, že to je základ pro všechny chemické úvahy, že teda, a zas jako pro tyhle ty úvahy stačí si to jádro představovat vlastně jako nepatrně velký nebo malý spíš objekt, že který ovšem má stejný náboj, kladný, jako má teda celý ten elektronový obal, protože atom je teda navenek neutrální. Že? Takže fakticky zas na druhou stranu se dá říct, že či jak si pro tu atomovou fyziku stačí teda o tom jádru předpokládat tady toto a víc není potřeba, ale na druhou stranu teda to jádro jako objekt samo teda je také velice zajímavé, protože fakticky ono tím svým nábojem, že určuje počet elektronů v tom obalu. Že? No, takže vlastně tím i teda chemickou identitu teda toho atomu, nebo teda toho prvku. No, zatímco teda v té větvi, kterou mám označenou jadernou, jako jaderná fyzika, teda se zase ještě nějaký čas dalo pokračovat, řekněme, na základě teda těch klasických úvah, anebo teda úvah klasické fyziky, tak v té atomové fyzice došlo velmi brzo teda k podobné situaci, o které jsme mluvili před chvílí v tom levém sloupci, totiž začaly se tam teda ty experimentální výsledky rozcházet s teoretickými předpověďmi. No a na tomhletom místě bylo potřeba už udělat jakousi generální přestavbu celé tehdejší fyziky, tak vlastně na bázi tady těchto úvah zas postupně, řekl bych po velkém intelektuálním trápení teda těch světových fyzikálních špiček té doby, nějakých 25 let, no ne, vlastně od toho objevu teda jádra kratší dobu, že, čili nějakých 15 let vznikala teda kvantová fyzika, která se vlastně stala univerzální teorií pro celou tady tuhletu oblast světa. Čili fakticky teda je to fyzikální disciplína, která je kompetentní jak pro popis toho elektronového obalu, tak pro popis toho jádra. Že ovšem teda ta jaderná fyzika, ta jaksi vznikala o něco později než ta fyzika atomová, takže vlastně ta už měla potom k dispozici ten aparát té kvantové mechaniky, aspoň ve svých pozdějších fázích. No a tady teda, pokud jde o ten elektronový obal atomu, jehož zkoumání teda vlastně mělo zásadní význam teda pro ten náš příběh, tak o to se teda nejvíce zasloužil tenhle ten člověk Niels Bohr. Že ono tady u těchto těch lidí vlastně významných existuje celá řada portrétů různých, že tak já jsem vybral portrét zrovna z té doby, kdy teda Niels Bohr konstruoval ten svůj slavný model atomu. Čili byl to tehdy velmi mladý člověk, bylo mu 27 let. No a teda vlastně hlavním problémem toho atomu, že já jsem to tady teda náležitě nezdůraznil, možná, že to teda ještě řeknu, že tak vlastně
ten objev atomového jádra znamenal, že se jaksi zcela spolehlivě zjistilo rozložení hmoty a náboje v tom atomu. No tak teď řeknu něco velmi triviálního, ale teda důležitého pro to, jak to bude pokračovat, že takže hmota a náboj v tom atomu jsou rozloženy tak, že ve středu je teda velmi malé, ale velice těžké jádro, dá se říct, také si kladné závaží, či to jádro vlastně určuje hmotu toho atomu, že? A nese kladný náboj. A teda zbytek toho atomu, podstatně větší, tvoří teda ten elektronový obal, který nese veškerý záporný náboj, který je v tom atomu. No a teda ty náboje toho jádra a toho obalu jsou co do velikosti stejné, takže se navzájem kompenzují. Že? Takže dá se říct, co do velikosti náboje teda stejné tohoto dvojího, ale teda 99,95% teda hmoty toho atomu je teda v tom jádru. Že, takže to je teda, říkám, definitivní závěr, experimentálně zjištěný Rutherfordem, na kterém teda už další vývoj fyziky nic nezmění. No ale teď tam vzniká kardinální otázka, jak to tak vůbec může existovat, že? Jak tohle to může být stabilní. Že? Protože je tam teda velmi masivní střed, teda s velkým kladným nábojem, a pak jsou tam okolo lehoučké elektrony se zápornými náboji, že? Takže teda podle tehdejších fyzikálních představ by prostě ty elektrony měly spadnout na to jádro. Čili problém stability atomu. Že problém stability atomu, tady teda jaksi ten problém, to byl teda skutečně obrovitý problém, že tak ten se snažila řešit celá řada lidí, jak jsem říkal, teda úspěšný byl Bohr. A vlastně úspěšný byl jenom za cenu toho, že teda nepoužil vlastně představy klasické fyziky, ale přišel s jakýmisi novými idejemi, na kterých teda postavil konstrukci, které se dneska říká Bohrův model atomu. Čili dá se říct, že on vlastně teda tu stabilitu toho atomu vyřešil asi tak jako Kolumbus, teda ten problém toho vejce, které se mělo postavit na špičku, to znamená teda, že to takovým dost drastickým, takovým dost brutálním způsobem to postuloval, no, tu stabilitu toho atomu, no a teda konkrétně následujícím způsobem, že vyslovil teda, dá se říct, dva postuláty, když v učebnicích se různých se o tom píše různě a také postoj k tomu Bohrovu modelu v těch učebnicích teda býval dost různý od počáteční absolutizace k úplnému zavržení, no ale teda jak je to ze vším, prostě vanička se nemá vylívat i s dítětem, že jo, či když se to teda přebe na to, co jaksi je zdravé a dál se dál použít a na to, co je opravdu na vyhození, tak z toho Bohrova modelu teda zůstanou velice podstatné věci, o těch já teda teď promluvím. Takže to jsou teda ty dva postuláty. Jeden ten postulát říká, že ten atom se může dlouhodobě nacházet jenom ve zcela určitých stavech, se zcela určitými energiemi. Čili když bychom si to nějak graficky znázornili, tak by to vypadalo takto. Tohle to jsou teda ty čáry, teda vyznačují jakési hodnoty energie E1, E2 a tak dál. Že? Čili jenom zcela určité stavy se zcela určitými hodnotami energie. No a pak teda vlastně Bohr napojil tady tenhle tu svoji výchozí představu, těmhle těm stavům se později začne říkat stacionární stavy, že to odpovídá tomu dlouhodobě, se v nich může nacházet, že napojil teda na ten rozsáhlý spektroskopický materiál tímhletím způsobem, teda ale druhým postulátem, že totiž teda řekl, že k emisi anebo k absorpci toho elektromagnetického záření atomem dochází při přechodu teda mezi těma
těmi dvěma energetickými hladinami. Čili když jde o přeskok z hladiny energeticky vyšší na hladinu energeticky nižší, tak to odpovídá emisi toho záření. Když naopak, to je ta kratší šipka tam, z hladiny energeticky chudší na hladinu energeticky bohatší, tak jde o absorpci toho záření atomem. Že? No a co teda je tam podstatné, je to ještě součástí toho postulátu, že vlastně ten rozdíl energetický, řekněme EM minus EN, se rovná právě teda energii toho jednoho kvanta. Čili to je vlastně energie toho pozorovaného záření a to odpovídá teda té spektrální čáře v tom atomovém spektru. No, takhle teda, jak jsme to řekli, že to je obecné tvrzení, to jsou teda ty postuláty, že tak fakt je, že jaksi kvalitativně by to jaksi ten atom zachránilo, pokud teda jsme ochotní přistoupit na ty postuláty, samozřejmě by měl člověk tendenci se ptát, co za nimi je, že, no ale postuláty se teda nevysvětlují, že, tak to přijde až později. No, takže teda teď šlo ale o to, aby se dalo porovnat s tím spektroskopickým materiálem, tak se museli, teda tak by museli být známy hodnoty těch energií. Že? A z toho by se potom, kdyby byly známy hodnoty těch energií, ne, tak by se z toho potom dalo počítat teda to, ta frekvence anebo vlnová délka, no a teda to by se dalo porovnávat s tím spektrem. No a teď přichází teda ta část toho Bohrova modelu, jakási teda ten praktický návod, jak hledat teda tady tyhle ty hodnoty energie, která teda jaksi je velmi kritizovatelná, věděl to teda i sám Bohr, ale teda ani on, ani nikdo jiný nic lepšího neměli, že? A to teda byla představa, že vlastně každý ten stav odpovídá obíhání elektronu po kružnici kolem teda toho jádra. No, takže teda představa takováhle nějaká. No, ta zas teda jaksi je nefyzikální i z hlediska teda tehdejší klasické fyziky, to bych tady teď ale nerozváděl, když tak eventuálně teda v diskuzi později. Takže teda Bohr tady tímhletím způsobem prostě řešil to jako Keplerův problém, jako teda rovnoměrný pohyb po kružnici, že? No a tímhletím způsobem stanovil teda ty hodnoty energií a z nich teda i ty frekvence těch spektrálních čar, anebo teda vlnové délky. No a to už šlo porovnávat s tím experimentálním materiálem. Takže teda vlastně co ten Bohrův model atomu znamenal? První skutečně funkční model atomu, ono všelijakých nápadů, jak by to v tom atomu mohlo vypadat a teda co by tam ty elektrony mohly dělat, teda bylo víc, ale fakt je, že nikdo to nedotáhl teda do takového stádia, že by se teda ty závěry dali porovnávat s experimentem. Že tak první skutečně funkční model atomu, dál teda vlastně to poskytlo výkladový klíč ke spektroskopickým experimentálním datům. O těch jsem říkal, že byly teda velmi bohaté už teda z minulého století, že? No a teď teda ta Bohrova představa o vzniku těch spekter byla teda následující, že to jsou teda vlastně, a teď už realisticky nakreslené, ty energiové hladiny, teda pro vodík, že? A teď vlastně podle těch Bohrových představ ty jednotlivé čáry teda vznikají těmi přeskoky. No, v té době vlastně Bohrově byla známa jenom teda určitá skupina čár, a ještě ne celá, takzvaná Balmerova série, že? A teda Bohr přesně zreprodukoval ty vlnové délky, to bylo samozřejmě velmi působivé, protože tím svým výpočtem, protože ta spektroskopická měření, to jsou vůbec jedna z nejpřesnějších měření, jaká se ve fyzice dělají. Že, no a zároveň teda, že předpověděl i
jaksi existenci jiných spektrálních čar, totiž teda těch, které odpovídaly přeskokům mezi jinými hladinami. Že všimněte si, že teda ta Balmerova série, že tak ta odpovídá přeskokům ze všech vyšších hladin na hladinu druhou. A teda proč se o těch Balmerových čarách vědělo a o těch ostatních ne? No to bylo proto, že vlastně ty čáry Balmerovy série, a jenom čtyři teda, padnou do viditelné oblasti. No, první čtyři padnou do viditelné oblasti, zatímco teda další padnou do oblasti už ultrafialové, že všechny čáry, které jsou teda tady označeny jako čáry Lymanovy série, ty jsou teda v ultrafialové oblasti a zas tady tyhle ty čáry napravo, které tu jsou, ty zase jsou všechny v infračervené oblasti. Takže tyhle ty existenci těch čar teda Bohr předpověděl, no a fakticky teda tyhle ty čáry potom tam opravdu byly nalezené. Že? Tak to je teda pro, dá se říct, teorii asi nejlepší vysvědčení, že když něco předpoví, o čem se ještě neví, a teda ono je to tam pak skutečně nalezeno. Tak to byl teda, dá se říct, obrovitý úspěch. No a potom teda jako z hlediska budování té teorie, že jak si velmi cenili teda ti lidé, kteří se tím zabývali toho propojení teda jaderného modelu atomu, což byl teda ten problém, jakási slepá ulička, se dá říct, teoretický problém teda s tou stabilitou tam, že? S tou hypotézou světelných kvant, kterou teda my dneska bereme vážně, ale jak jsem říkal, v té době to nikdo vážně nebral. Že? Či to měli také teda za jakýsi ten matematický artefakt, že s kterým bude potřeba něco dělat. Čili byly tady jakési dvě slepé uličky, no a teda Bohr to vyřešil teda opravdu pozoruhodným způsobem, že je navzájem propojil a tím to udělal teda průchozí. Tak, takže teda to je ten podstatný Bohrův příspěvek. Tady jsem vlastně teda jenom doplnil tu souvislost, že těch Bohrových úvah teď teda s těmi vlastnostmi elektromagnetického záření, čili fakticky se dá říct, že to začalo jako dva jakési nezávislé začátky, ale ono vlastně postupem času se začaly obě dvě ty logické linie přibližovat a dokonce proplítat. Že všechny ty souvislosti tam samozřejmě teda vyznačit není možné, to by bylo jako velice nepřehledné. No a teď teda další vývoj, tak jsem říkal teda, že dál to pokračovalo k jaderné fyzice, která zas teda jako měla co říct nebo souvisela teda s určitým zářením emitovaným atomem, totiž s gamma zářením, a teda tohle to vlastně je jeden druh radioaktivního záření, že ona vlastně ta radioaktivita už dříve objevená, s kterou se taky moc nevědělo teda co, že začíná být interpretována jako záležitost atomového jádra. No a teď teda ještě bych měl doplnit velice důležitý příběh právě teda těch obecných důsledků tady těchto Bohrových ideí, že? Tak vlastně, jak jsem říkal, že tak ten Bohr tu svoji konstrukci zbudoval na postulátech, že, což bylo které navíc teda stavěly ty představy klasické fyziky na hlavu, že? Takže teda to bylo jakési takové provokativní nebo dráždivé, že? A další věc byla, že když se to vzalo jako celá ta konstrukce, včetně toho hledání hodnot těch energií, že? Tak to ještě navíc bylo teda logicky nekonzistentní, tak bylo jasné všem a samozřejmě teda tomu Bohrovi, který do toho viděl nejvíc, tak to bylo teda také nejvíc jasné, že jde teda
o jakési provizorium, které bude muset být nahrazeno něčím lepším. No a tady teda v tomhletom směru potom udělal další velice podstatný krok, už jsem to teda tady vlastně promítl, že až za 10 let, říkal jsem teda, jak si ty problémy byly teda velice komplikované a teda jak si dlouho si s tím ani ti nejlepší fyzikové nevěděli rady, tak teda až za 10 let, v roce 1923, s tím nějak dál pohnul Louis de Broglie. Ten vlastně, zas to teda, jak si bych řekl, zjednoduším až na samo jádro, že, tak ten ve své doktorské disertaci na Sorboně v roce 1923 měl následující ideu. Uvažoval teda vlastně o tom fotonu, že, který teda, nebo o tom světelném kvantu tehdy ještě, že foton se tomu říkal od roku 1926, takže teda pro to světelné kvantum, tam je to napsané na té tabuli, teda, nebo pro tu jeho energii platí jednak teda ten vztah Planckův, že, a jednak teda ten vztah vyjadřující souvislost teda hybnosti toho kvanta s jeho energií. Tady to, co je teda na tom druhém řádku, tak já jsem to nějak zvlášť nekomentoval, ale k tomu se dá dospět jak úvahami elektrodynamiky, tak úvahami speciální teorie relativity, která teda v té době už byla na světě. No a když se teda tady tohleto spojí, že, protože levé strany se rovnají, tak se musí rovnat pravé strany, a když si člověk uvědomí, že teda ta frekvence ní je vlastně C lomeno lambda, čili rychlost teda toho světla lomeno vlnovou délkou, tak se z toho dostává tenhle ten vztah mezi vlnovou délkou a hybností. Že? Čili vztah, který vlastně spojuje veličinu, která je charakteristická pro vlnění, to je ta vlnová délka, s veličinou, která je charakteristická pro hmotné objekty, čili hybnost. No a začíná se teda pomalu mluvit o souvislosti teda vlnových a korpuskulárních anebo částicových vlastností. No tak tohle to není jako nic nového, tohle to teda platí pro ten foton, ale teď de Broglie, zase teda mladý člověk, teda v té době, přichází zase velmi smělou myšlenkou, které se dneska říká de Broglieho hypotéza, která říká, že každý objekt mající určitou hybnost P je spojen s rovinou monochromatickou vlnou o vlnové délce dané tady tímhletím vztahem. Čili jinými slovy říká, že vlastně to, co platí pro foton, že, tak pro kvantum elektromagnetického záření, tak to platí pro jakýkoliv objekt, který jsme doteďka považovali za hmotný. No, pro elektron, cokoliv. No. Tak. No, tak to je samozřejmě jakási taková, bych řekl, dost zase pobuřující záležitost, tak je teda žádné velké nadšení, že Paul Langevin, který byl teda no, dnešním jazykem školitelem teda toho Louise de Broglieho, o tom informoval, o téhleté práci svoje kolegy, že to byli takoví kolegové jako třeba Einstein a další, že? No a říká, disertantovi myšlenky jsou pravda podivné, ale práce je rozvíjena, nebo jsou rozvíjeny s málo kdy výdanou brilancí. No, takovýchhle výroků jako různých fyziků k tomuhle tomu nápadu se zachovalo dost. Tomu de Broglieho
tu Debrolyho pozici. Tady stěžovalo teda ještě to, že vlastně nebyl schopen odpovědět teda na tak jaksi přirozenou, nabízející se otázku okamžitě, teda co to je za vlnu, že jako, že v matematice se může říkat, že něco je přirozeno něčemu, že? No ale teda tady jde o jakési objekty fyzikální, že? Čili byla tady otázka, co je to za vlnu a jakým způsobem je vlastně, teda řekněme, s tím elektronem spojená. No tak sice teda, jak jsem říkal, že podle těch Langevinových slov té Debrolyho disertaci, teda ta myšlenka byla rozvíjena z málo kdy vídanou brilancí, ale co to teda znamenalo? No, znamenalo to to, že Debroly vlastně navrhoval, jak by se, i když neodpovídal na ty jaksi přirozené otázky, tak navrhoval, jak by se teda to dalo experimentálně ověřit, jestli je to pravda nebo ne. Že no a to, jak by se to teda dalo ověřit, tak byla interference takových vln. Že typicky teda vlnový projev, interference. No a jenomže teda jeho francouzští kolegové ho nebrali vážně a tak se stalo teda, že vlastně Francie přišla hned o dvě Nobelovy ceny, z nichž jedna teda putovala za to experimentální ověření do Ameriky a druhá jenom přes kanál do Anglie. Já se zmíním teda jenom tady o jednom tom případu toho ověření a to provedla dvojice teda těchto Američanů, Clinton Joseph Davison a Lester Albert Germer. No a ti zas teda velice stručně, že ozařovali, nebo no ozařovali, no řekněme, niklový vzorek paprskem elektronů, že to, ty elektrony produkovalo elektronové dělo, bylo tam jakési urychlovací napětí, takže znali kinetickou energii těch elektronů. No a co čekali teda, že? No tak čekali vlastně, že teda se ty elektrony budou odrážet buď zrcadlově, pokud teda ten povrch bude úplně hladký, že? A nebo teda nějak difuzně, pokud bude teda nějaký křivý, že se to tam bude nějak rozptylovat. No a k jejich velikému překvapení došlo k tomu, že teda se ty elektrony rozptylovaly do různých směrů a různě, čili zas bychom teda jaksi tím fyzikálně vyspělejším jazykem řekli, že teda pozorovali difrakci těch elektronů, že se tam objevil difrakční obrázek, anebo že teda v určitých směrech tam bylo maximum a v jiných minimum, čili v určitých směrech teda se ty elektrony po interakci s tím krystalem teda objevovaly a v jiných zase ne. No a vlastně analýzou takového obrázku, na to už byly teda vypracované techniky, se dala zjistit vlnová délka vlnění, které by teda takovouhle difrakci způsobilo. Částice teda difrakci nemají jak způsobit, že to je teda charakteristický projev vlnění. Teď jsem říkal teda, že oni znali kinetickou energii těch elektronů, to je teda tamto T v tom jmenovateli, že znali hmotnost toho elektronu, to je to M, že v čitateli Planckova konstanta. No takže oni teda vlastně experimentálně určili tady tuhletu číselnou hodnotu a zjistili, že vlastně z parametrů toho experimentu se dá vyjádřit tímhletím způsobem, že? No a teda, když se to upraví, tak to dá vlastně tenhle ten výraz. Čili oni vlastně detekovali teda ty Debrolym předpovězené vlny. Tím Debrolym předpovězené vlny, takže teda zatím se neví, co je to za vlny, ale už se ví, že nějak existují. Že? No, tady jsem doplnil ještě teda jakýsi obrázek, jak vypadá takový difrakční obrázek, který musím teda ale přiznat, že kdyby tady byl nějaký zasvěcenec,
že teda to není obrázek z tohoto experimentu, ale z analogického experimentu na průchod, teda tenkou fólií. A tyhle ty experimenty dělal George Paget Thomson a to byla teda ta druhá Nobelova cena za to ověření. No, tak tady tohle to bych teda přeskočil, to je jakási podrobnější diskuze téhož, že akorát teda udělaná jednodušeji, že on teda vlastně ten krystal toho niklu, to je komplikovaná mřížka a tady vlastně ta diskuze toho experimentu se dělá líp, když jsou tam teda jaksi ta rozptylovací centra jenom dvě, to jsou tady ty štěrbiny. Ale to bych teda přeskočil, no a tady vlastně teda jednak byly předpovězeny ty vlnové vlastnosti těch mikroobjektů a taky experimentálně potvrzeny. Že? Čili tím se jaksi začíná kompletovat ten náš přehled. No a toto vlastně obnáší teda ten mikrosvět a teda ta, ty vlastnosti přírody, které změnily ten náš způsob myšlení, to jsou právě teda ty částicové vlastnosti elektromagnetického záření a vlnové vlastnosti mikroobjektů. Vidíte částicové vlastnosti elektromagnetického záření, vlnové vlastnosti mikroobjektů. Tak to je to, co dalo vlastně název té naší přednášce. No a teď se vrátím teda zase zpátky sem. No a vlastně teda jsem říkal, tak to je mikrosvět, který popisuje fyzika mikrosvěta. No a fakticky teda tou fyzikou mikrosvěta je fyzika kvantová. No, fyzika kvantová. No, teď se dívám teda na hodiny, takže eventuálně teda ty další podrobnosti bych tady teď nechal pro dotazy, anebo teda nějaké hlubší zájemce. No, ale teď bych teda skončil ještě jakousi závěrečnou poznámkou, která teda to, o čem jsme tady mluvili, zařadí teda do jako takových širších fyzikálních souvislostí. No, takže bych teda začal tím vlastně, jak člověk teda poznával svět. No tak poznával ho samozřejmě tak, že ho vnímal svými smysly, že? No, takže teda vlastně to, co také ti fyzikové, oni tehdy si říkali přírodní filozofové, když s tím začínali, ani ne fyzikové, že? Tak to, co pozorovali, tak to byl teda ten svět přímo vnímatelný, teda smysly. No a ten obraz, teda, který jak si vytvářeli ten teoretický, že samozřejmě s vlastnostmi toho světa souhlasil, takže to, že vlastně tím se teda ověřoval teda ten obraz, že takže vlastně teda celá ta fyzika, které dneska říkáme klasická, že jejím nejznámějším představitelem je Newton, no tak ta vlastně byla pro každého člověka srozumitelná a pochopitelná, protože její závěry odpovídaly tomu, na co byl teda od toho každodenního světa zvyklý. No a teď teda přejdeme na ten konec toho 19. století. Tam se teda odehrála jedna událost, o které jsme nemluvili, ale která teda pro ty celkové souvislosti má teda dost velký význam, že a to je vlastně první překročení teda tady téhleté hranice ohraničující teda ten náš vnímatelný svět. No a to udělal v roce 1905 Albert Einstein vytvořením speciální teorie relativity, že ono fakticky, že my těmi svými smysly můžeme vnímat teda tělesa, která jsou pro nás vnímatelná jak co do velikosti, ale tak také tělesa, která můžeme teda, jejichž pohyb můžeme sledovat, že? Čili která se pohybují takovými běžnými rychlostmi. Že? No a tělesa, teda, která se pohybují rychlostmi srovnatelnými s rychlostí světla, no tak teda ta, jak se ukázalo, teda se chovají potom jinak, že než teda ta tělesa při těch pohybech pomalých. Jo, i teda ta tělesa, řekněme, toho našeho světa. No,
Tak říkám tady tuhletu, když jak si se mluví o nějakých ideových jako vlivech jiných, tak dá se říct, že tohle to je dílo jednoho člověka, ta speciální teorie relativity, že vlastně používá pojmový aparát té newtonovské fyziky, jenomže teda jak si tam platí jiné zákony, že pro teda tady tahle ta tělesa, takže když bych jak si ten jakýsi ten množinový diagram nepopisoval teda jako řekněme různé oblasti, že tak bych řekl, že přecházíme do oblasti, v které se mluví stejným jazykem, že, čili jaksi ten pojmový aparát je stejný, ale teda platí tam jiné zákony, že dneska bychom řekli jiná legislativa, čili země, kde se mluví stejným jazykem, ale teda platí tam jiné zákony, takže z tohoto hlediska bychom mohli říct, že ta relativistická nekvantová fyzika nebo ta speciální teorie relativity je pro nás srozumitelná, stejný jazyk, stejný pojmový aparát, ale zpočátku teda nepochopitelná, jo, to není jako konečné vyhlášení, že je teda nepochopitelná, samozřejmě člověk chápe věci tak, že aspoň teda ty nové, že si na ně vlastně zvyká postupně, že dá se říct. No a teď teda vlastně to, o čem jsme mluvili tady teď, tak to je rozšíření na druhou stranu, že a to je teda do toho mikrosvěta. No a tady teda jsem řekl, že to trápení teda bylo obrovité, trvalo to teda nějakých 25 let, čtvrt století, řekněme od toho roku 1900 a možná, že bychom mohli přibrat i nějaký rok předtím, až do roku 1905, kdy formuluje první verzi té kvantové mechaniky Werner Heisenberg. A fakticky teda ve stejnou dobu, ono tohleto, ta Heisenbergova práce s tou maticovou matematikou vyšla závěrem roku 25 a ta Schrödingerova vyšla v lednu 26, čili dělali to naprosto stejně, teda ve stejné době, ale dělali to teda naprosto odlišně. Prostě Schrödinger vyšel teda z těch úvah de Broglieho a teda zabýval se otázkou, jak se bude teda ta de Broglieho vlna chovat, i když ještě pořádně nevěděl, co to je za vlnu, když na ní bude působit nějaká vnější síla. A tu odpověď našel, sformuloval to teda do rovnice, která nese jeho jméno, že? A to je vlastně pohybová rovnice teda té vlnové mechaniky. A s tím už se dalo teda počítat a porovnávat to s experimentem. A teda ten závěr byl úspěšný. No, je potřeba říct, že ze začátku trochu na sebe teda ti dva autoři, oni měli ještě jakési podpůrné týmy za sebou, že? Tak trochu zahlíželi. No nicméně Schrödinger velmi brzo ukázal, že ty dvě verze, když jsou matematicky naprosto nepodobné, jsou ekvivalentní. Takže dneska se mluví o kvantové mechanice jedné, která se dá vyjadřovat buď pomocí Heisenbergova aparátu, anebo Schrödingerova aparátu. Takže to je teda nerelativistická kvantová mechanika. No a tady o tom jsem jaksi nemohl dneska dost podrobně promluvit, že je ta situace komplikovanější v tom, že teda, aby se jaksi dala ta teorie matematizovat, tak vlastně teda se nedá použít k tomu ten pojmový aparát klasické fyziky, ale musí se teda zřídit, udělat teda jiný pojmový aparát, čili se to musí vyjadřovat jiným jazykem, že? Čili když bych to teda komentoval stejně jako ty dva předcházející případy, tak teď se dostáváme do oblasti, která teda není srozumitelná tomu začátečníkovi, protože se tam mluví jiným jazykem. Nepoužívá se tam teda ten pojmový aparát té klasické fyziky, na kterou jsme všichni zvyklí, že no a navíc teda tam platí jiné zákony, takže teda je to i jaksi nepochopitelné ze začátku. No tak jako jsme se tady zabývali hodinu cestou do té nesrozumitelné a nepochopitelné oblasti, ale popravdě řečeno, že ještě jednou, že abych tady teda
jak si nešířil nějaké poplašné zprávy. Samozřejmě, že kdo do toho investuje teda odpovídající úsilí, tak tomu nakonec porozumí, to pochopí, ale to je teda jako poměrně hodně práce. No a abych to teda ukončil, že no tak tohle to samozřejmě není všechno, to, že současná fyzika je teda jak relativistická, tak kvantová.